Čaute lidi, dneska vás vítám u mého prvního videa, doufám, že jich bude více, doufám, že se nebudu dávat nějaké velké pauzy, ale dneska je moje první video. No a dneska budeme hrát sola v Fortniteu a budeme hrát 5 her a uvidím, jestli nějakou hru vyhraju, jo. Kam bych měl dropovat? Jako co podle vás všech je nejlepší drop spot? Takhle, já bych možná šel do Leviše, ale já ten medailon možná získám později, pravděpodobně. Takže půjdu... asi půjdu... asi půjdu tady. Protože ono to je takový v pohodě drop spot. Já ho mám rád, já už jsem tam párkrát dropoval. Doufám, že já jsem to viděl na TikToku hlavně, že to je dobrý drop spot. A snad se vám taky bude líbit. Podle mě to je dobrý drop spot, jo, nechci lhát. A někdo tu dropuje, takže jdeme rychle vylutit to. Prdele. No ne, ne, já potřebuji zbraň, dobré. OK, tady někdo je? Jo, dobré. Jsem moc dobrý na ně. Ach, teďka tady tohodle jednoho cápečka, on je nahoře tady, že? Díky. Tu kartu si velice rád vezmu a Franzina je určitě na zero build lepší než pumpa. To je můj názor na věc. Samozřejmě můžete mít jiný. Neříkám, že máte nebo nemáte, jo, ale samozřejmě ta Frenzina, Autofrenzy je velice dobrá na zero build, protože to je v podstatě burst, teda co to říkám, drum shotgunu. Nemám nejlepší aim, no. OK, díky moc. Dobré. Vždycky se cítím lépe. Okay. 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 Ahoj. O ty vole, co to bylo? To mě tak rozesmálo, to potřebuji do života. Jo. 116? Tak to neudělal. To prdele. Jaj, nevadí. Pokusil jsem se o to, že? On mě trefil dobře. Ukáž, kam dropujeme. Můžu jít zase na stejné místo, ale to se mi nezdá. Já zkusím dát hot drop. Zkusím snuty. Pistolka. No prdel. Ukáž. Já bych šel možná od lidí tentokrát, já nevím. Asi jo. Asi bych šel někam, kde nebudou padat lidi. Takže bych šel blízko klasy. Tudy. Takže možná tam doletím, jo? Bacha na to. Já půjdu. Tady. Takže to nevíš. V Leviši to ještě nikdo nevzal, ten medailon. OK. Kasnepa to není asi, že? Ach jo. Já si můžu jít do Leviše, popravdě. Já jdu do Leviše. A vezmu... Jo, to je geniální.
Ahoj. Nemám přebyto, to je na hovno. Ale no tak. To mi nemusíš dělat, ne? Dobré, děkuji, že jste se dívali na tohle video. Napište do komentářů, jestli chcete nějaký Lego Fortnite vidět. A čau.